Ahoj děti, na straně nadepsané F2 v prvním cvičení je interaktivní cvičení, ve kterém si procvičíme skládání slov. Co je na obrázku? Spravně. Správně, je to fujara. Slovo fujara rozdělte na slabiky. Ano, fu, ja, ra. Tak a já je budu opakovat a vy mi hláskujte, říkejte po písmenech postupně, jak složíme slovo fujara. Fu. Dobře. Já. Ja. Ra. Tak, složili jsme slovo fujara. Jdeme dál. Slabiky a písmena. R, U, Ž, E. Složili jste slovo růže. Jeden. F, I, K, Fík. Pozor. Pomůžu slabikami, když mě napovíte. Mm -hmm. Zeb. A třetí písmeno. R. A teďka ještě. R. Ano. Složili jste slovo zebra. Tohle je dlouhé. Slabiky jste řekli, tak já je vám můžu zopakovat. Čo? ko, -la da. Výborně. Složené slovo čokoláda. No a teď jsem zvědavý, jestli si pamatujete, jak se jmenuje tato květina. Hm? úplně ne všichni. Fíkus. Takže slabiky. Fí Kus. F. I. K. U. S. Výborně. Tak, že byste to zkusili zrovna? Tak poslouchám. Ž. I. R. A. F. A. Výborně, slovo žirafa je složené. Tak to jsem zvědavý. Ne, ne, jenom foťák. Koukejte se, kolik tady máme písmen. Foto a parát. Tak já budu pomáhat. Fo. To. A. Pa. Teďka rád. Tak, kde pak máme R? Nemůžu ho najít tady. Hodně fotoaparátů. T. Tak, to bylo náročné slovo. A ještě něco lehčího. K. O. Na závěr jsme složili slovo kočka a vy jste se zase zlepšili ve skládání slov.